Já jsem tady po druhý a poprvé jsem byla teda roztřesená jako Alík. A tentokrát, a výsledek byl docela pozitivní, šla jsem odsaď s veselou. A teď po druhý jsem relativně klidná a toho klidu se bojím, ale mezi tím jsme se s Honzou seznámili, hrajeme spolu divadlo, tak si říkám, se snad nemůže nic stát hroznýho. Ani nemám, já nějak nechávám, dneska je taková doba, že já, jak nastala ta druhá covidová vlna, tak ono to přece jenom nás ovlivňuje ve všech sférách myšlení i konání a já nějak žiju mnohem víc v těchto dobách přítomným okamžikem, takže mám otevřenou mysl a snad se vůbec budem bavit. Já jsem jednou šla do jednoho pořadu a tam mi předem řekli podobného typu hlavně mluvte pořád. A to bylo něco, co mě naprosto svázalo. Takže tady tomu nechávám otevřený průchod. Já jsem u nějakých předřečníků, které jsem sledovala, tohle zaregistrovala, tak jsem se pokoušela něco takového vymýšlet. Ale vlastně jsem doteďka na nic takového nepřišla. Nemám. Nevadí, nejste jediná. Nejdřív jsem si říkala, zeptám se ho, jaký má vkus třeba na ženy, co se mu líbí na ženách, jako vůbec obecně, jako co ho na ženách zaujme, nebo dřív zaujalo a tak. Nemyslím manželky, přítelkyně nebo na nic konkrétního, ale jako co ho na ženách jako zaujme. A pak jsem si říkala, no to se nebudu ptát, to je blbý. Je mi tady docela hezky, tady je docela příjemná atmosféra a Honzu mám ráda z divadla, tak se na něj docela těším. Děkuju a děkuju.